Dámy a pánové, naším dalším hostem je Filip Solčány aneb Beat Solči. Filip Solčány, Beat Solči, je beatboxer. Ano. Který se tomu věnuje... 10 let. 10 let. Jinak, než se do mě pustíte, no. Když začneme, tak vlastně já jsem slyšel, že jste přešel na kozí stravu. Ne na kozí, ale hodně kozí jako potraviny. Síry, mlíko. Koukám, vy se vyšetřujete. Ano, ano. Jsem tady slyšel ten rozhovor, tak jsem si řekl, že by nebylo od věci. Já taky. Ne, se já, prohmatat, jak, no. Jak se Kateřina otočila, udělal jsem si rychlo vyšetření. Aha, no jo. Ale, ano, já mám rád kozí síry, ovčí tak síry. Já jenom, že... Děvčata, jste tu? Jste hodné, vy jste mi přines nějaký sír. No. Ježiš. Tak počkejte, já si je vezmu sem, kolegyně. To jste ale hodnej. Za málo. Naší zahrádky. No ne, tak vy mě půjčíte jenom na večer asi, že jo? Pojďte, holky. Prosím vás, a jsou to kozy nebo kozlové? Koza. No, teďky mají pořádný, takže kozy. Tak a vy s nima umíte zacházet trošku? Maličko ano. Tady byste byl tak hodný a ujal se jich. Tadyhle máme pro ně chlívek takovej. Ano, jistě. Jinak... Vy si... Já taky. Ale umělý. Mm. Jo. Ne, tak se posaďte, Filipe. Děkuji. A... Jednu si máte vybrat. Jedna je buď to černá nebo bílá. To je dárek pro vás. Abyste pochopil, že to není jako jen tak. Ne, to je úžasný teda. No tak ale... Teďko kterou, že jo? No. Poradil byste mi? Ale poradil. Jo? No. Počkejte, vy se v tom nějak vyznáte? Tak podle prsou, no. Prsou, pardon. Cecku poznáte, která má větší... Nádrž jako. Nádrž, no. A to asi ta bílá, ne? Asi ta bílá. Já jsem tu černou neviděl. Pozor, ale ta černá by mohla mít černý mlíko. To myslím, že nehrozí. To nehrozí. Ale nikdy nevíte. Je pravda, že fakt nikdy nevíte, ale myslím, že tato bílá je asi lepší volba. Jo? No. A ona s tím souhlasí. No jistě. Pozor, oni jsou velmi inteligentní. No, ona jak se protahuje. No, ona je poprvé v telce takhle asi. Ale vy tomu ale opravdu trošku rozumíte? Ano, rozumím, protože moje milovaná maminka Šárka Resková, zpěvačka, moje milovaná maminka se trochu zbláznila. Jdeme tomu, protože my máme doma farmu. Chcete tu bílou? Chcete bílou? No, se s ní budu zbližovat. Dobrý. No. Jo, takže vy máte kozí farmu? Dejme tomu, máme 7 koz. Jo. No, a no vlastně teď už 5. Jo, takhle, to je od vás přímo, opravdu z farmy. No jistě. Jo, to je úžasný, prosím vás. A vy teda umíte i dojít a tak třeba? Umím. A rád bych vám nabídnul mléčko, co vy na to? No to bychom mohli zkusit. Já jsem si jako tak říkal, že by to nebylo špatný. Počkejte, ale... No tady máme... Tak počkejte. Já to předvezmu. Jak se jmenuje ona tahle? Honzík. Tohle? No, stačí. Ona se jmenuje Honzík. Ano. A ta černá? Filip. Jsou to kozy, Honza a Filip. Ano. Tak to chytnete. No. Tu věc. Říkejme tomu vemeno, ne? Vemínko, ano. Vemínko. No. Tak a teď je potřeba... Tak. Jo, a kolik ona toho má tam, že jo? Že to jde no. Tak jako... Ať mi trošku nejde, mrška jedna. A dostaneme napít taky. No tak je to Honza, tak co se divíte? Honzíku, dej mi mlíčko. Asi nervózní. Nervózní z vás asi. No a zkuste to druhý. Druhý. No teda vy mačkáte hodně jako. Já bych řekl. Člověče, ona z vás... Ono to vypadá, že je vydojenej, ne? Ono má z vás... Spíš má z vás tu lípecky.
počkej, tak to necháme být. Necháme tohle to být. To, prosím vás, uklidte. No tak takhle dojít umím taky a... Tohle vám jde, myslím, líp. No tak o něco, o něco. No tak předveďte takový kousek, co považujete za takový reprezentativní náznak toho, co vlastně umíte a děláte. Se to naučil, nebo já to vždycky obdivuji, když to jiné umí, a oni vždycky vysvětlou, že tak sami. Sami. No, když mi bylo 10, tak jsem čučil na televizku, což je normální v těch letech. Ono, a... tenkrát se ještě koukalo. No, a viděl jsem tam jednu soutěž, nebudu dělat promo, však to znáte. No a viděl jsem tam jednoho šikovného chlapce, který ten beatbox uměl, a v ten den jsem si řekl, že tohle musím umět. Ne. Ještě jednou? Že to budete muset umět. Že to chci umět. Že to je naprostá bomba. No a už druhý den mi něco šlo. No takže bychom vás poprosili o takový malý vystoupení taky. Dámy a pánové, přivítejte chlupatého beatboxera, Beat Solčiho. Jdu na to. Make it music. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden na Skánu, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek, zítra nezapomeňte, bude rozloučení s Gaučem v Paláci Luxor a těším se s vámi na Skánu a mějte se krásně.